Debra nedokáže spát sama v bytě. Vlastně toho vůbec moc nenaspí. To se asi stává, když se vás snoubenec pokusí rozřezat na malé kousky bez kapky krve. Jasně, nic k vidění, jen další zasranej den v práci. Sedíš na lavičce? Laguertová závidí, že vrah s chlaďákem nepíchal s ní. Páni? Ten zmrt je úplně jasný. Teda, to je macek. Morganová, chceš vidět něco velkého? Tak pojď blíž. Nezměnil ses. Ten čurák si zaslouží sedět. Co? Můj vraždící psychosnoubenec, prosím tě. Znám horší. Tenhle za mě aspoň platil. Jedna ložnice, jedna koupelna, budova Art Deco. Čtvrtina hovno. Kurva! Mlč! Kurva, ses ptal. Pardon, že jdu pozdě. Jaký zasranej kretén to tu nechal? Byl to zvláštní agent, zasranej kretén. Těším se, jak nám zabouknou před ksichtem. Jo. Ale my jsme kurva policie! Do hajzlu! Morganová! Myslíš, že ti projde stříkat na policejní auto gangový sračky? To si odsereš, ty zmrde z gangový školky! Debile. Vážně páchneš. No fakt. Jako kanál. Každé zavření dveří otevře jiné. Do prdele. Promiň. A s těma sračkama na stanici nestíhají. Obvykle mě holka nejdřív pozve na Dost večer. řečí, sundej gatě. Deb, necháš toho? Dexter, vždyť si měl být u Rity. Promiň. Kurva. Poslechla jsem vás. A v čemže? Že se mám pobavit. Byl sex skvělej. Šmarja, panošuka, ani plná, to je dobrý. Dokud nedostanem zprávu o řesách, kopem se do prdele. Řezník ze zálivu. Dej mi šanci a ustřelím mu hlavu. Chtěla jsi na to jít pomalu. Tak jo. Žádnej sex, jen mazlení. Na rozdíl od všech těch hovat, co by mě ošukali. Aby se mohli chlubit. Kurva! Proč to sakra nespravěj? Dobrý? Jo. Kdo sakra si? Dobrý je, že máš byt pro sebe, kdybys chtěla přikurtovat Gabriela. Jo. Kdy s tím dáš pokoj? Chladná princezna? Kurva. Ty zasranej zmrde! Co jsem udělal? Bost Deb, já... Jdi do prdele! To, že není zločinec, ještě neznamená, že není hajzl. Jak můžu být tak zasraně blbá? Není zač, šmejde. Dexter. Seš světej, ty nikdy nevykouřil ani cigáro. Co tvoje rande s Landym? Skoroval jsi? No, jdi do prdele. Co tady do prdele děláš takhle brzo? Ty seš typický chlap. Nasraná říkám věci, co tak nemyslím. Nenávidím tě. Předstírala jsem to, máš ho malýho. Jsem mimo. Když ti Rita řekla, že je konec, tak to nemyslela vážně. Takže nebuď debil a běž za ní bojovat. Je kurva skvělá. Je to synchronizované? Jo, můžete se podívat na přímý přenos z toho přístavu hned teď. Jo, možná chytneme přístavní šukačku. Nemáte někde být. Tohle se šíří, čeká nás epidemie. Něco jako herpes. Drž hubu, poslouchám. Má ho každý čtvrtý. Doufám, že mu nakopem prdel. Miluju, když mluvíš prostě. Musím zařídit ochranou vazbu pro tu zasranou oběť z vagónu. A budeme v hajzlu. Než se objevila Landy, byla jsem píča, co spala s vrahem. Jestli nám to vezme, tak budu obecní debil. Do hajzlu se bere nám případ? Vy s Ritou potichu i šukáte? Je tu ranní dávka z prosťáren. Protože já bych vzbudila i mrtvýho. Mám fakt problém. Jo, to vím moc dobře. Hru za co? Občas vyděsím sama sebe.
Tak, jaký zvuky u toho Rita dělá? Nechci se bavit o sexu a o Ritě. Šoustej si Ritu, jak hlasitě chceš. Kurva fix! Co si kurva zač? Kdo je ta čůza? A snažíš se jí ošoustat nebo zapálit? Tohle si posral, Dexy. A fest. Fuj. S dovolením. Nechcete o něčem mluvit? Ne, ani ne. Kdybyste změnila názor? Jde o bratra. Chodil s holkou. S hrozně milou. Trochu naivní, ale byla pro něj kurva perfektní a on jí prostě odkopne. Jsem na něj nasraná. Nemluvě o mým klukovi, který neudělal nic zlýho, ale pokaždý, když včera otevřel pusu, jsem měla chuť mu ji fláknout. Poslouchala jste Chopina. Vážně jste ty kretény donutil, aby otiskli to prohlášení beze jmen obětí? Nevěřila jsem, co říká. I na Masuku to bylo drsný a Batista nic neudělal, prostě tam jen seděl. Víš, kurva, jak moc jsem chtěla... To je sportovní příloha? Debilní otázka. Ty šmejde. Šmejde šmejcká. Hele, ty mi nemáš vůbec co kecat do toho, s kým chodím, dokud spíš se slečnou, promiň ty kozy. Lituju, Dexy, ale je fakt odporná. A bledá. V Miami není nikdo bledej. Ta holka je očividně jasnej upír. Odpornej, anglický, kozatej, kurva upír. Právě si popsala dokonalou ženu. Kurva hustý. Nemůžu změnit, kdo jsem. Jsem hrubá a sprostá a mám dost oplzlý myšlenky. Vzrušuješ mě. Do hajzlu s tebou i s tvým škrabopisem. Chlapi jsou takový svině. Kurva, fix, máme to. Cože? Kurva. Kurva, pohni. Polip mi. Vyklop to. Co Landy má, nebo jen mlží? Já fakt nevím, ale vsadím se, že nemlží. To nemá zapotřebí. Páni, vím, proč jsi mazánek. Polip mi 2krát. Kuchám tady svý pocity. Co máš, kurva, za problém? Kdo to, kurva, je tak pozdě? Jsem v tom zasraným týmu. Chci vědět, co... Rozpoutaj na něj kurevský hon. Jsem kurva Polda. Hajzle. A všichni jsme z toho fakt v prdeli, jenže tohle je Landyho hra. Tím bych si to u ní ještě víc rozesrala. Už tak mě nesnáší. Seš kurva vůl, Dexy. Nikoho zmlátím určitě, jestli nevypadneš. Tání za vlasy není chlapský, ale poslouží. Doux tě kurva nenávidí, Dexy. Landy souhlasil. Landy mu je to uprdele, jemu jde akorát o to vyřešit případ a odjet. Spolehnout se můžu akorát na tebe, ty blbečku. Jde. Kurva, co se plížíš? Promiň. Dámy a pánové, seržant James Doux. To není možný. 3,59 za natural? Kretén. Proč má ten kokot Adams na Landyho takovou strašnou pivku? Slečna Laila Turnejová na něj podala oznámení pro sexuální zneužití. Děvka zasraná. Zas to zastrč, nebo ti je narvu do prdele. Můžeš za to, neměl jsi ošukat tu upírku. Já. Co je to za sračku, Masuku? Hele, je to tequila. Ne, když to vyrábějí z dýní. Věděla jsem hned, že je to prostě svině. Bude Adams nasranej, když zjistí, k čemu si použil databázi? Děvka sliská používá alias. Protože chci, abys už kurva vypadla. Hned. Jsem řezník ze zálivu. Jsem řezník ze zálivu. Okamžitě na zem, ty zmrde! Jsem to já. Jsem řezník ze zálivu. Já jsem řezník. Nesu další piva. Ožerem se. Poprvé od těch sraček s vrahem s chladákem se cítím dobře. Napadly mě všechny možný sračky. Laila odjela. To kurva doufám. Včera jsem jí řekla, ať vypakuje svůj sliskej zadek z města, než jí vyhostěj. Někdo musel vás dva nadržence vytáhnout z brindy. Co to, kurva? Jdu zkontrolovat, jestli vypadla. Měj se fakt skurveně.
Co si s ní proved, že je do tebe tak šíleně moc udělaná? Tancuje ti pták? Příjemnej let. Nezapomeň tu koště. Proč jsem měla přijet uprostřed dne, že by svižná rychlovka? Vyhlaste pátrání po Laile Westové alias Turnejové, podezřelé ze žhářství, 1,70 m, černý vlasy, bledá jak skurvená mrtvola. Fajn, stačí.